Tak, nyní se blíže podíváme na příjmové veličiny. Už jsme si o nich něco řekli, už víme, že příjem z mezního produktu kapitálu nám říká, jak se změní celkový příjem, když se změní objem používaného kapitálu o jednotku, což můžeme matematicky přepsat. Následovně a po určitých úpravách získáme, že MRPK se rovná součinu mezního příjmu z prodeje výrobku A krát mezního produktu kapitálu. Jo, takže zapáchneme mezní příjem, který vypočítáme vlastně derivací celkového příjmu podle Q, jak se změní celkový příjem, když se změní výstup, a mezní produkt kapitálu vlastně vypočítáme, jak se změní výstup, když se změní množství kapitálu o 1. Tak, to samé platí i pro příjem z mezního produktu práce, zase jak se změní celkový příjem, když se změní objem použité práce o jednotku. Je to furt dokola, je to zase derivace celkového příjmu podle množství práce, což můžeme reformulovat na následující předpis, kdy akorát se vlastně změnily ty mezní produkty. Takže máme zase mezní příjem z prodeje dodatečné jednotky výrobku A, vypočítáme stejně, a mezní produkt práce nám říká, jak se změní výstup, když se změní množství práce o 1. Tak, a ještě si musíme definovat průměrné příjmové veličiny. Jako první bude příjem z průměrného produktu kapitálu. Jde tedy o příjem připadající na jednotku použitého kapitálu, což znamená, jaký příjem nám přinese jedna výrobní linka, kterou používáme. Vypočítáme jej tak, že vezmeme příjem a vydělíme množstvím použitého kapitálu. Když budeme dál rozepisovat danou rovnici, tak my víme, že celkový příjem je cena krát množství. To celé je děleno množstvím kapitálu. Jo, a když by se mohli vědět, že Q množství lomeno K není nic jiného než průměrný produkt kapitálu. Tedy my můžeme vypočítat příjem z průměrného produktu kapitálu tak, že vezmeme cenu, kterou dostaneme za nějaký daný výrobek, a vynásobíme to průměrným produktem kapitálu, tedy vlastně produktem, který nám vyrobí konkrétní nějaká linka. Tak to samozřejmě bude platit i pro veličiny, které se vztahují k práci, takže máme příjem z průměrného produktu práce, zase jedná se o příjem, který nám přinese jeden dělník. Nepleťte si to, není to dodatečný dělník, ale je to jeden dělník. Zase ARPL vypočítáme tak, že vezmeme celkový příjem a vydělíme množstvím práce. Když budeme dál rozepisovat, tak už víme, že celkový příjem je P krát Q, vydělíme zase L-kem a můžeme vidět, že množství výstupu QA lomeno množstvím práce není nic jiného než průměrný produkt práce. Takže my můžeme příjem z průměrného produktu práce vypočítat tak, že vezmeme cenu, vlastně to, co dostaneme za to dané pivo, a vynásobíme to vlastně tím produktem, který nám vyrobí jeden dělník. Jo, že ten dělník třeba je schopen vyrobit, já nevím, 100 piv, takže to tím vynásobíme a zjistíme, jaký máme průměrný příjem z daného dělníka.